Letošní ročník vinobraní na Grébovce bude patřit významným českým osobnostem, tak jako jiné městské části. I Praha 2 si připomíná významná osmičková výročí a tak se rozhodla přiblížit lidem osobnosti, které byly s touto městskou částí spjaty. Budete moci na vinobraní potkat lidi, jako je Karel Čapek, jako je první československý prezident, nebo jako je i první československý prezident porevoluční Václav Havel. My se snažíme i touto formou té mladé generaci připomínat naše dějiny. Samozřejmě nebude chybět ani tradiční burčák z vinic v Grébovce. Letos ho ale nebude tolik jako v předešlých letech. Bude opravdu nižší sklizeň. Vidím to tak u těch 30, možná i více procent. Hrozny jsou hodně proschlé, takže je menší výlisnost, výtěžnost toho moštu a je nutná probírka. Díky tomu ale zbyly hrozny zralé a kvalitní. Letos podle vinařů nebyl problém s houbovými chorobami. Jistě ale nebude platit, že kdo dřív přijde, ten dřív mele. Letošní ročník totiž ozdobí na 40 druhů vín, a to i ze zahraničí. Letošní ročník jsme také pojali, takže jsme chtěli představit některá vína, ale i jídla ze zahraničí, tak aby si obyvatelé Prahy 2 mohli porovnat různé chutě i vůně. Těším se i na to, že tady bude celá řada vědomostních soutěží, protože se vždycky snažíme, aby naše vinobraní bylo akcí pro celé rodiny. Opět nebude chybět ani hudba, vystoupí studentské kapely, ale také Anna K. nebo Tonya Graves. Připraveny budou také ukázky tradičních řemesel, jako je sklářství, řemeslné zpracování oděvů nebo ruční tisk. Přijít můžete v pátek odpoledne na náměstí Míru nebo v sobotu do Havlíčkových sadů.